Ahoj, vítám vás na hracím poli, která se udá v sobotu. Je to kousek od našeho baráku, teď fouká, asi mě neuslyšíte moc. Takže teďka jdem stavět provizorní most, protože je tady voda. Jsem tady s kopítkem. A jako jeden most tady je, já vám to ještě podrobněji ukážu. Počkám, abych se nehodil rukavici. Jo, zajdi. Jo, ale ten debil to je. To je někde u vás, ne? No je uvázaný, ale ten creeper za mnou furt chce jít. Tak tu vagínu někde nech. Hej, hodíme tam asi tady ten strom, pojď. Je to tady velký, jako dost. Je tam budka, pole rozvoraný, z čas budou dobrý zákopy. Já nevím, jak bude kvalita toho. Podle mě, jak fouká, tak je tady hrozný fičák. Vypadá to, že se bude přijíždět ráno v sobotu a přesně ve 12 vyrazíme sem. Tamhle je traktor. Brrr. Vypadá to, že se vítr trošku ustává. Já nevím, jak ještě mi to dlouho vydrží nahrát. No, most postavíme až za chvilku. Hej Honzo, most postavíme až za chvilku, ale nejdřív je tady provedu. Je to tady úplně odstřižený od silnic a takhle, takže sem budeme muset dostat přes velmi tížnou cestu. Honzík se vykoupal, že jo? Kde jsi vykoupal, Honzíku? Potůčku se vykoupal. Jo, spadl do chcanek nebo do sraček, no co tam je. Je to tady hezký, mně se to teda strašně moc líbí. Je tady trošku zarostlý, ale za chvilku to skončí. Au. Je sobota, že jo, jak jsme si vyšli. Jen tak to tady projít. Je tady budka, který mi žrádlo prostorně a do toho se líst nebude. To prostě na to jdeme čát, aby se dostal ještě od někoho přes zubu. Jak tady je jakoby krmelec asi, napodobenina. Kurva. Je tady baráček na křivo, jo. Nemyslíte si, že držím kameru na křivo? Jdeme se podívat, co v tom je vevnitř, abyste nebyli pak zvědaví. Až ní to neotevírali 200krát. Jo, sud, barel, stračky, sůl. Počkej, co je? Co je? Honzík mě volá, tak já... Kurva. Ten debil tam spadnul, ne? Víš, to je debil. Tady vyvádíš, ty vole. Debile, vole. Jo, vole, tady tvůj panický výstup jsem natočil. Dělej, pojď. Já tak stavím most. Já vás provedu sám. To je pejsek. Mňau! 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 Sexy pes. Tak já jdu dál. Je to docela dlouhý, už na 4 minuty. To vypadá na velkou přestávku. No nic. Někoho jsem neslyšel, že by to odvolal, takže furt 9 lidí. No tady dřeva, z toho pak si třeba udělat nějaký krytky. Jo, dřevo, spadaný. Dostáváme se k jinému provizornímu mostu. Nedíval bych si, kdyby tady byl nějaký myslivec. No, docela velký, tam jsme ještě nebyli vzadu, kdyby tam něco jsme našli. Nějaká díra, jo, klacky a most.
Mně se to zdalo jak nějaký kus okapu, když tam je, ale je to prostě taková železná římsa. Jdem. Já udrží to, protože tam Honzou, já a pes. A víme budku očkat. To asi nevidíte ani hovno. Jo, budka. Se tam půjdeme podívat? Jo, tady nějaký bunkr jsme našli. Taký pidi. Tady byli pidi lidi. Taký pidi žebřík, ten byste taky mohli použít, nějaká skřínka. Tady to měli asi na stromě, ale už je to rozpadlý, tak 3 roky to tady je. Ale můžeme vidět náš kostelíček. Já víte. Baráček, tamhle náš, ten asi hovno vidíte. Hejď, jdem nahoru. Už to má ty 6 minut. Bože. Tam je zima, počkat, já si dám rukavici. Jsem myslela, že dáme třeba nějaký roští a bude se to moc... Já jsem si zalíst lidi. Je to docela velký. Lezem nahoru, jsem tady. Taková budka velká, stojí tady. Slezu trošku. Wow. Jsem tady. Já si zavřu, abych měl soukromí. Ja. Hej, hřebíček. Hej, výhled, takhle až dozadu. Takhle prostě daleko, jo. A daleko. A ještě dál, jo, tady. Tam asi se už hrát nebude, tady to bude prostě konečný. Je tady prostě nějaká smyslná čára, pomyslná, nesmyslná. Tady můžete vidět můj stín, jo, asi to mám takhle. A tak ne. Ahoj. Tam můžeme vidět Honzíka, jak se tam máchá. A tak to taky ne. Dnes taká doven. A uvidíme se ve škole. A teď si můžeme zamávat tamhle. Otevírají se dveře, jak tam je moje ruka. A zazoomuju na svou ruku. No tak nic zoom nic. Jo, vlastně to mám tam knutý. Takže, jdem zase za Honzíkem. Jak jsem říkal, tady bude, neříkal jsem to, ale bude to rozdělené asi na 2 skupiny. Na 2 skupiny, která bude les a pole, jo. Tam byste si mohli udělat, tady já nevím, tady si uděláme asi nějaký jako zákopy, že jo, základnu, kde bude respawn pro ty lidi. Nebo si můžeme dělat na mediky, že prostě bude nějaký medic a bude oživovat. A ten bude třeba ho oživí a ten bude muset dojít na základnu a hnedka bude. No a pak by si udělali třeba tady někde poblíž, jo, toho lesa, by si udělali nějaký zákopy a tam by se začínalo, nebo jakoby běželo by se, tam by měli taky v lese nějaký respawn. Tady to by se nebylo hnedka, že by tady byl nějaký z lesa. Byl by, že jo, když si to vezmete, tak kdyby tam byl někdo z pole, tak asi, že jo, by to bylo na nic. Kdyby prostě tady někdo byl, že jo, z pole a stejně v lese asi budou jenom v lese, že nebudou vykračovat do toho. Bude se hrát, dokud si nebude třeba dát přestávku, když někdo bude stěžovat, že moje zima, tak tam rozděláme třeba menší táboráček, jo. Bylo taky možný, ale musíme to tam nejdřív poklidit, jo. No, hrálo by se třeba na svěšení trenek, to může taky být. By se tam hodili trenky a z pole by běžel třeba, nevím, tam někde v lese by byly trenky a běželi by s vlajkou a tu vlajku by museli vzít. Jako v Battlefieldu 3, jako když to Honzík zná, že? Tak musela by se vzít vlajka, píchnout si tam svoje, nebyl boss. Prostě se vzala vlajka těch jiných, běžela by se dát na svůj respawn. No nic tak já jdu. Ještě by se třeba domluvilo podle liba, kdo by chtěl. Uvidíme, když tak, no. To už má 9 minut. Jak je to tady moc hezký, jsem spokojený, jak jsem to tady vybral. Moc hezký, akorát tam je potuček a já jsem tam skoro spadnul a Honzík tam spadnul úplně, ještě teďka s kolem jsem tam šel. To bylo totálně náhodou. No nic, tak se uvidíme ve škole, tak asi ahoj. A když tak ještě se ozvu, kdyby něco bylo. Tak ahoj.